Konde vlezl do lulka. Potkal tam jednoho kluka. Narval mu machachu chlaj do žiťáku. Vyhrál bitvu a skončil na hrádku. Ty vole! Yeah. Co tam děláš? Dobrý den, já jsem přišel k vám uklízet. Dobrý den, dovolala jsem se na hodinovýho manžela, prosím. Ano, ano, hodinový manžel, firma u telefonu. Konde. Potřebovala bych dnes vymést pavučinku. Jaké tam máte koloušky? O jakou pavučinku jde, paní? Co? Ty vole, dědek! Nice. Takovej dědek v tom seděl! 90 let a auto, ty vole! A dědek jaký sporták! Hej, tohle auto, jo! Co projelo nalevo, to vyhrálo! Ještě! No, jak se jmenou ty závody, kurňa? Co se jezděj? 24, Le Mans! Le Mans, dědek jede z Le Mans! Jakej děda v tom seděl, a tu bekovku jak měl! Ty krása, to je style! Včera jsem našel brejle, tyvo, jsem říkal, že bych v nich mohl hrát Last Oasis, ale... Počkej... Do prdele, co jsem to udělal, vole? Zmáčkl jsem windowsácký tlačítko, ty vole. Mě jebne. Mě jebne. Vole! Hm. No to je v prdeli, vole. Všecko v prdeli. Všechno spala, všechno v prdeli, já nic nevidím. Jo. Ty jsou super, ne? Čeche, Čeche. Ok, good, good. And you? Russia. Oh, Russia, ok. Понимаешь по-русски? Nope. Окей. Тут не заебал, Гала. Ты типа видай на Дискорду. Good luck. Good luck to... Present. Johannesone, pojď si pro věci, vole! Jako řík, ty vole, normálně jsem si říkal, že mě zajebou. Tak pozor, pozor, máme tady stále odpověď ptáček na tři a první máme písmenko K a třetí máme S. Kdo pak zavolá? No ale telefon nevolá, já furt čekám, já pořád čekám a nebudu čekat dlouho. Vy ztrácíte šanci vyhrát tenhle balík peněz. Tenhle balík peněz může být váš, když se dovoláte a řeknete nám, který ptáček na tři je správná odpověď. A první písmenko je K a třetí písmenko je S. Tak šup, kdo zavolá. A zvoní nám telefon. Halo, no paní Marta. Kos? Ne, bohužel není to kos. Není, bohužel. Naschledanou. A do prdele. Ty vole.
Jsme veselé, jsme hravé, tak nám zavolej. 1, 1, 2, 5, 6, 7, 1, 1, 2, 5, 6, 7. Zavolej nám do klubu, budeme si s tebou hrát. Takže počkej, tady máme toho... Kde už to zvládá spavdět tu zdělku. Ty vole, to šlo na, v noci vždycky, ty vole. To bylo jediný erotický, to, co si mohl v televizi vidět taky. Hello, boys! I like you! Hugo, coming! And his friend Shallot! Where are you? Where are you? Party is funning! Oh! Bacha, bacha. Oh! Shotgun! Ouch! Ouch! Minus! Stojí a vedle něj to prolítlo, ne vedle hlavy. Ale tady padla so... Tady něco spadlo. Aha, to je žralok, ty vole, to je debil. Se může převtít. Aha, to je žralok, ty vole, to je debil. Chtěli ze žraloka asi žrat. Krokodýl, vole. No tak je to krokodýl, no vole! Ty krása. To je to stáří, je čím dál horší a horší. Žralok skalní, vole. Až mě rozvásraní mrtvice a jednoho dne tady budete čekat na svého oblíbeného streamera. Furt to bude offline, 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 offline. A pak se najednou ukáže jenom takhle fotka. Takhle bude fotka. A tady dole, takhle bude ten, počkej, takhle. Takhle. Ne, takhle. Takhle. Prostě tady bude ten proužek černej. A tam já budu takhle. A bude tam... Už nikdy nerozjasní naši tvář, třeba napsáno, jo. Musím teda pozůstalý s tím naučit, aby to uměli pustit potom, jo. Ty vole, to bude trapný, když s tím nebudou umět, jo. Tak. Takovýhle pipíka mám. Takovýhle... Takovýhle pindíka mám. Jo. Proto... A proto, protože ho mám takhle malýho, proto... Jsem se stal streamerem, protože jsem si to potřeboval vykompenzovat někde. Takže každý, kdo je streamer, má takovejhle malej šulín a takovejhle mozeček máme. Takovejhle malej mozeček máme. A ten, kdo vám teď bude tvrdit ze streameru, že to jsou keci, voláci, konde zamete před vlastním právem, tak ten ho má ještě menší jak takový. Protože, jo? Máslo chleba namažeme, potom to vše sežereme a budeme dobře se mít. Oh yeah. V kuchyni nože na stole, talíře ve skříni, umeješ ve dřezu, pupek si namažeš a potom se řežeš svoji ženu. Jo, počkej, vystupuj. Tell Misty I said hi. I will. Každý tě zadupne jak švába a takhle udělá. Tak, takhle dupne a takhle. Takhle tě ještě, vole, takhle tě ještě, vole, rozmázne, rozumíš? Takže ty nemůžeš nic dělat!